Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je bývalý diplomat, politik současný, publicista, archeolog, skvělý chlap Jaroslav Bašta. Pane Bašto, vítejte u nás počase na Svobodném rádiu a přeji dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Tak a já bych hned začal z ostra. Vy jako bývalý diplomat, protože pro ty, kdo to neznají, tak jste byl velvyslancem v Rusku i na Ukrajině, tak co říkáte tomu, že za českou zahraniční politiku v současné době dělají tři starostové? Mám na mysli pana primátora Hřiba, Ondřeje Koláře z Prahy 6 a toho řeporyjského Hulváta Novotného. Co na to prosím vás, jako diplomat, politik, co na toto říkáte? Tak samozřejmě, že to jenom potvrzuje pověst České republiky jako Absurdistánu. Ale je to evidentně dáno tím, kdo byl nominován a vykonává funkci ministra zahraničních věcí. Tady je to jako naprosto jednoznačná záležitost, že pan ministr Petříček tuhle záležitost opravdu nezvládnul. Tak já si myslím, že on nezvládá více věcí. Ale jak by se měl zachovat v tomto ohledu on? Já si myslím, že on v první řadě by měl vydat nějakou státní notu. Já říkám, nejsem diplomat. A tam říct, že toto není stanovisko, myslím, vůči Ruské federaci, stanovisko české vlády, nýbrž stanovisko jednotlivců, nebo já nevím, jak by to měl řešit pan Petříček, pane Bašto? No, přesně tímhle způsobem, ale on se k tomu postavil alibisticky, prohlásil, že se s tím jako s tím nemůže nic dělat, protože já nevím, odstranění sochy, postavení památníku a přeměnování náměstí je v kompetenci komunálních politiků. Čili výsledkem toho pak je, že v podstatě zahraniční politiku vůči Ruské federaci a Čínské lidové republice vykonávají komunální politici. A podle toho to taky vypadá. A tím pádem ale jako pan ministr Petříček zapomněl na jednu věc, že tímhle přístupem prokázal, že když už ne celé ministerstvo zahraničních věcí, tak on je osoba ve vládě naprosto zbytečná. Ano, mohl to dělat místo toho pan primátor Hřib nebo pan starosta Prahy 6, ale zeptám se vás jinak. V roce 1993, to už bylo samostatná Česká republika, podepsal tehdejší prezident Václav Havel s prezidentem Ruské federace, tehdy to byl Boris Jelcin, mezistátní smlouvu o ochraně a péči o památníky, hroby a další tyhle ty historické paměti hodnosti na dobu válečnou. To znamená, že moje otázka zní, tohleto, co udělali na té Praze 6, nebylo to porušení platné, znovu opakuji, platné mezinárodní smlouvy? Samozřejmě bylo to porušení platné mezinárodní smlouvy, jako pomalu se to začíná přiznávat. Asi nejpregnantněji to vyjádřil pan bývalý soudce a senátor Vyvadil, který podal trestní oznámení na odstranění toho pomníku, kde teda mimo jiné vysvětlil, že Praha 6, městská část Prahy 6, k tomu neměla kompetenci, protože ten pomník jim nepatří.
Ten pomník patří hlavnímu městu Praze. No ale pan primátor Hřib, jako představitel hlavního města Prahy, po toho Koláře podpořil, protože co si budeme povídat, TOP 09, jejíž členem je Ondřej Kolář z Prahy 6, a Piráti, jejímž členem je primátor Hřib, tak to jsou jedna nebo druhá odnož stejného politického směru a uvažování a je řízená podle našeho názoru, tedy Svobodného rádia zvenčí. Proč, prosím vás, se k tomu ostřeji nevyjádřil prezident Miloš Zeman? Já mám pocit, že prezident se k tomu vyjádřil po ruské reakci na celou záležitost a řekl asi tu nejdůležitější věc, která je, že jsou to neúspěšní komunální politici, kteří se zviditelňují tím, že dělají něco, co jim nepřísluší, čemu nerozumí, ale mají to ideologicky dobře zdůvodněné, jako protože tam mají takové ty tři body, že jo, to první je antikomunismus, 30 let po roce 89, druhé je v podstatě nenávist vůči Ruské federaci a nenávist vůči Číně. Takže to a místo, aby se starali o to, aby, jak vypadá v Praze doprava a spoustu dalších věcí, tak prostě bourají pomníky, přejmenovávají náměstí a komunální politika jde zugrund. Ano, já jsem taky četl o tom, že stačí se projet po Praze a je to vidět, že opravdu Praha je na tom, co se týče dopravy, přímo katastrofálně. Jsou tam nepromyšlené věci, ale to je věc komunální politiky. Ale jako kdyby v tomhle případě jsme neměli pořád ještě omezenou ekonomiku a byla de facto je pořád jako mimořádný stav, takže je ta úroveň dopravy nízká, tak prostě Praha by byla naprosto zasekaná a neprůjezdná. Já to vidím právě na Praze 6, že jo, kdy výpadovka na Karlovy Vary je už více jak rok pořád vedena jedním pruhem, protože všude se tam něco kope, nenavazuje to na sebe, že jo, nejdřív to rozkopou jednou na jedné straně, pak to chvíli nechají, pak zase to rozkopou na straně druhé a tak dál. Nakonec zjistíte třeba, že spojka mezi dálnicí D5 a dálnicí D6, která kdy její část se opravovala 2 roky, tak se opravovala kvůli tomu, aby se zúžily jízdní pruhy a vytvořil se tam pruh pro cyklisty, kteří tam nejezdějí. Vraťme se k té celostátní nebo geopolitice. Pane Bašto, myslíte si, teďka navazuji na ta vaše slova ohledně trestního oznámení panem doktorem Vyvadilem. Domníváte se, že soudy ve stavu, v jakém se v současné době nacházejí, já tvrdím, že tam vládne soudcovská mafie, takže se budou opravdu zabývat, ale teďka myslím detailně zabývat a podle práva tím trestním oznámením a tím odstraněním toho, podle mého názoru, taky neoprávněným a protizákonným toho maršála Koněva? Že to bude opravdu... Té sochy? Ano, no nebudou, sochy. Že jo, to jako víme už všichni.
konec konců docela přesně to formulovala paní ministryně spravedlnosti, když komentovala počin soudce správního soudu Výborného, který nejenom, že rozhodl ještě předtím, než rozhodl, tak pomohl tomu, kdo podával oznámení, tak mu pomohl sformulovat petit té žaloby, což je jako samo o sobě neuvěřitelná věc. A ona konstatovala, že ten člověk s ohledem na to, z jaké je rodiny, co vykonával jeho bratr a podobně, tak se prostě měl vyloučit pro podjatost. No a jestliže tímto způsobem soudce v podstatě jde proti vládě, tak jako můžete očekávat, že budou orgány činné v trestním řízení řešit trestní oznámení na pana starostu Koláře. No právě, no nebudou. Nebudou, ano. Protože to by to trestní oznámení musel podat třeba týdeník Respekt, že jo. Pak by určitě šetřili. Okamžitě a hned. Ne, to se k tomu ještě... Což se prokázalo třeba teď, když zažertoval jeden z těch slušných lidí, který říkal, že když nemá teďko kde pracovat, tak jestli teda Rusové by nechtěli pomoct s tím trestním stíháním Koláře a už to šetří. Že? Protože to podal pan Kundra, trestní oznámení podal pan Kundra z Respektu a okamžitě se na to navázalo. Prostě máme to, kvůli čemu jsme jako před těma více jak 30 lety šla na ty náměstí. Máme 3 dny justici. A tady je takový paradox, že je to, že ta justice v tomhle případě pracuje proti vládě. Evidentně. Ano. Ve prospěch jako dneska už marginálních politických stran. Je to pravda. Tak to se úplně nabízí otázka. Jako diplomat jste se pohyboval po celém světě, jednal jste s vysoce postavenými lidmi, takže máte velice zkušeností za sebou. Pane Bašto, domníváte se, že by bylo na místě změnit zákony tak, aby soudci nebyli neodvolatelní, aby soudci byli přímo voleni na určité období lidmi, tak podobně, jako je to ve Spojených státech? Ale nemusíme chodit tak daleko až do Spojených států. Stačí se podívat k našim sousedům v Polsku a nebo do Maďarska. Tam podobný problém, kdy tedy soudci vlastně šli proti vládě, tak museli řešit taky a prostě přijali celou řadu zákonů a dalších nařízení, kvůli kterým je samozřejmě kritizuje Evropská komise, zejména pak Věra Jourová, ale jako je to cesta. Jako pokud to bude pokračovat takhle dál, tak prostě v okamžiku, kdy se dostanou, po volbách dostanou k moci konzervativní síly, protože dneska už je to prostě takové to střetnutí mezi pokrokáři a lidmi, kteří jsou přirozeně konzervativní a je úplně jedno, jestli pravicový nebo levicový. Ano. A bude se to muset vyřešit způsobem, který teda ukázalo to Polsko. No, to znamená to získat ústavní většinu. Znamená a já si to, myslím, že k tomu by to mělo směřovat.
Co říkáte, pane Bašto, na to, že už se vyjádřil premiér Babiš v tom, že by byl nejraději, kdyby se začaly zavádět kroky ke zrušení Senátu jako hrozně drahého a v podstatě zbytečného. Jak byste se díval na zrušení Senátu, pane Bašto? No, bylo by to krásný, že jo. Ale jako Senát nejde zrušit bez toho, že by s tím souhlasil Senát. Takže zase je to otázka, když už by se to rozjelo, tak je to otázka 6 let, kdy, protože se každé 2 roky obměňuje třetina toho Senátu, tak prostě to znamená napříště volit do Senátu pouze ty, kteří se zavážou, že ho zrušejí. A co takhle? Ne 6 let, stačí 4 roky. Pane Bašto, 2/3. A co takhle jít švédskou cestou? Švédové ho zrušili velice fikaným způsobem, protože věděli, že Kapři si rybník nevypustí, a hlavně ty příjmy, tak se sněmovna rozhodla a přijala švédská kdysi před časem, přijela zákon, že senátorům přiškla doživotní rentu ve výši senátorských odměn. Přesně tolik, kolik dostávali ty lidi v Senátu, tak to budou dostávat do konce života, když si odhlasují zrušení Senátu. A ono to zafungovalo ve Švédsku. Oni ti senátoři věděli, že za 6 let, kdyby tam byli čerstvě zvolení, tak za 6, 4 nebo 2 roky, že by vypadli, takhle měli zajištěné peníze do konce života, stejné peníze, to znamená, že si zachovali velmi vysoký standard životní a zrušili ho. A ta švédská sněmovna tvrdila svým občanům, že je to pořád lacinější, protože kdyby se Senát nezrušil, no tak by se ty peníze museli vyplácet neustále někomu jinému, znova zvolenému. A navíc je velmi drahý provoz Senátu jako ano. takového. A navíc ty zahraniční cesty a tak dále. Myslíte si, že by toto na senátory nezafungovalo i u nás? No, zcela jistě. Myslím si, že tu většinu, která by hlasovala pro zrušení, by v takovémhle případě vláda našla. Musela by být ve sněmovně ale vůle něco takového začít ano, dělat. Ano. A to zatím není. Další věc, kterou bych se rád zeptal. Já jsem si vždycky myslel, a teďka mluvím k odborníkovi, že tajné služby všech států na světě mají za úkol odhalovat a pronikat do struktur, které jsou tomu, kterému státu, v tomto případě České republice, nebezpečné. Ty struktury nebo jedinci. A povětšinou jsou to tajné služby proto, že s tím nechodí na veřejnost. Co říkáte tomu, že najednou se objeví nějaký plátek placený Bakalou? Je tam redaktor, který se jmenuje Ondřej Kundra, o němž víme, za prvé, že je člen Aspen Institutu, stejně jako Hamáček, a další, Petr Pavel, a další, ale o kterém víme, a existuje zpráva BIS, že Ondřej Kundra je nebezpečím pro republiku, a z minulosti to bylo už, tím, že zveřejňuje fake news, že zveřejňuje nebezpečné zprávy. A podívejte se, on tady napsal, já se vás zeptám jinak, myslíte si, že kdyby ta tajná služba opravdu zjistila, nevím jakým způsobem, a nevím, proč by to ty Rusové dělali, že tady je nějaký člověk s tím jedem ricin, že by se to mohlo dostat ven zrovna panu Kundrovi? No, samozřejmě, že ne, ale jestli se nepletu, tak já jsem se díval, jako BIS se dušuje, že k úniku informací do Respektu došlo mimo tajné služby.
A bylo trestní oznámení, které má vrchní státní zastupitelství v Praze. A které to šetří jako trestný čin ohrožení tajné informace. Takže je to, ale jako já bych řekl, že je otázka, byla-li to tajná informace, pokud to byla, tak jaká, jak se něco podobného mohlo dostat tak do týdeníku s poměrně malým nákladem, ano, a navíc ještě panu redaktorovi. A já, když jsem psal poslední komentář, tak jsem upozornil na to, že to, co vyšlo v tom Respektu s těma odvolávkama na naše tajné služby, znamená de facto obvinění Ruské federace ze státního terorismu. Protože jako zcela evidentně podle té zprávy do toho musel být zapleten člověk s ruským diplomatickým pasem, pomáhali mu, protože ho přivezli a odvezli z letiště, přivezli na velvyslanectví ruští diplomaté. Tak jako kdyby to nebylo samo o sobě takhle směšné, tak prostě je to akt, který by mohl vést jako k velmi vážným komplikacím v diplomatických vztazích. Ano, tady už se ozývaly hlasy vůči panu Petříčkovi, že by měl postupovat razantně a tvrdě a že by ano, měl, že by měl požadovat odvolání ruského velvyslance a tak dále. A dokonce jsem četl přerušit diplomatické styky. A přerušit diplomatické styky s Ruskou federací. No to je ale... Tady prostě zaprvé vidíte takovou tu koncentrovanou rusofobii. Za druhé vidíte de facto moc některých médií, pokud tato média mají takového majitele, a ten majitel má vliv třeba na Českou televizi, že jo? Ano. Takže pak najednou vidíte, že prostě si mohou dovolit to, co by dříve anebo někde jinde prostě vedlo k vyostření mezinárodní situace a k dalším záležitostem takovýmhle. Ano. Pane Bašto, já si nedokážu představit, to je moje další otázka, že by ruská tajná služba byla tak naivní, byla tak, řekl bych, neprofesionální, že by z ní někam jinam, naší tajné službě nebo nevím komu, mohlo uniknout. I kdyby to byla pravda, tak jak to mohlo vůbec uniknout? Co pak on někdo viděl do toho diplomatického kufříku? No, to je další věc. Já jako tady mohu dát jenom za pravdu panu generálovi Andorovi Šandorovi, který konstatoval, že pokud bychom vycházeli z toho, že to byla informace tajné služby, některé naší, tak by to znamenalo, že by ta naše tajná služba musela mít někde přímo ve vedení ruských tajných služeb, anebo dokonce v Kremlu, protože služby spadají pod prezidenta Ruské federace Vladimíra Putina, svůj vysoce postaven zdroj. Poté, co ta informace byla publikována v Respektu, tak by o ten zdroj zcela jistě přišla. Takže už samo o sobě tohle zní velmi absurdně.
To za prvé, za druhé, ten, kdo to publikoval a kdo se tím dále zabýval, tak jako postupoval způsobem, který de facto směřuje k tomu, aby se vyhrotila mezinárodní situace. Já jsem na konci toho svého komentáře psal, že tady prostě se někdo sní o další válce, že jo. 75 let po skončení druhé světové, ano, tak ano. Někdo usuzuje, že by se mělo začít znova. Ano, že už dlouho válka nebyla tady v Evropě. Ano, ano. Já jsem četl, že to před časem, že podobné situaci, tedy k úniku tajné informace, došlo v Langley ze sídla CIA a stálo to hlavu, tedy iluzorně, ne fakticky, ano. Ředitele CIA byl odvolán. Jestliže tato informace o tom člověku, o tom Ricinu, jestliže skutečně, já tomu teda nevěřím, ale to k tomu se ještě potom dostane později, ale pokud tato informace skutečně vzešla z tajných služeb a z jiného místa to vzejít nemohlo, přece by tam nepřišel ten člověk s tím kufříkem, nezavolal by telefonem pana Kundru a řekl mu, hejte, pane Kundro, já tady mám Ricin a chci otrávit. Mám úkol, ano, a jako přivez jsem ho pro ty tři ano, komunální ano, ano. Politiky. Tak jak to, že to nestálo hlavu ředitele BIS pana Koudelky? No, protože jako pan Koudelka má z loňského roku vyznamenání ano. Ze CIA. Ano. Ano, to je právě ono. Takže, pane Bašto, vy jste se pohyboval v těch nejvyšších kruzích politiky. Je možné, a znáte Rusy, když jste tam byl, setkal jste se osobně s Vladimírem Putinem, dokonce jste říkal jednou, že jste měli velice přátelské vztahy. Myslíte si, že by ruské tajné služby udělali takovou idiocii, aby se pokusili takové nýmandy z geopolitického hlediska nuly, aby se pokusili odstranit takovým stupidním způsobem a ještě navíc to práskli? No, to je jako... Je to jako, kdyby si to vymyslel Jaroslav Hašek, že jo? Ano. Protože je to tak na úrovně to strážmistra Flanderky s Putimi. Když si vzpomenete na tu scénu právě z Osudu dobrého vojáka Švejka. A to je první moment. Druhý moment, který tam pak je, tak tady samozřejmě platí to, že orel much nelapá. Hmm. A pak je tam třetí. Je pravda, že v tom týdnu, který následoval v dubnu, v tom týdnu, který následoval po demontáži sochy maršála Koněva, tak prezident Ruské federace podepsal zákon o ochraně památníků a vojenských hrobů v zahraničí. Mimochodem je to zákon, který je identický se zákonem, který už před nějakou dobou přijali Spojené státy, ano. A které podle něj postupujou už dlouho. Takže jako, a tam je, a podle tohoto zákona se jako mohou stíhat lidi, kteří něco podobného způsobili. A je dobré se podívat na to, jaké třeba tresty hrozí jak panu starostovi Kolářovi, tak členům zastupitelstva, kteří hlasovali,
hlasovali pro odstranění pomníku v případě, že by se dostali do rukou ruských orgánů činných v trestním řízení. To úplně nejhorší by bylo 360 hodin veřejně prospěšných prací. Já si dokážu představit, jako je velice hezká jezdecká socha maršála nikoli v Koněva, ale Žukova na Manéžném náměstí vedle Rudého náměstí, že by pak jako za zájmu veřejnosti a médií tam dopadení pachatelé tu sochu čistili. To by tak odpovídalo tomu ruskému smyslu pro humor. Já si taky říkám ještě jednu věc. Známe už teda ne osobně, ale z literatury a z literatury faktů anebo z novinových informací o tom, jakým způsobem pracují všechny tajné služby na světě, a to já nevím, od ruského FSB a GRU až po Mossad. A žádná tato tajná služba a ruské tajné služby to přiznali za druhé světové války i jejich tehdejší spojenci Velká Británie s Anglií, teda s USA, patřila k nejlepším na světě. Takže by nedokázali, když už by chtěli tyto lidi odstranit, takže by se to stalo takovým přirozeným způsobem, že by nikoho ani nenapadlo, že to byl vlastně trest. Vždyť to umí. Ano, tak víte, tady ten nápad s tím Ricinem je hodně, to se opravdu stalo, kdy sovětská tajná služba odstranila bulharského disidenta Markova v Londýně. To byla jako v deštníku, byla zabudovaná injekční stříkačka a v ní byl ricin jako jed, který a toho pána bodli do nohy nebo do hýždě a on pak na to následně zemřel. Takže mám pocit, že prostě někdo si na něco takového vzpomněl a začal fabulovat. Ano, když veme, já jsem si teda vzpomněl taky na Ricina, na pana, na problém s tím disidentem Markovem. Já mám dojem, že jsem četl, že ho píchnul tím deštníkem do zadku. No. Tak tehdy z toho byly plné noviny, čeho se to profláklo nějakým způsobem. A profláknul to člověk, který dezertoval z ruských tajných služeb, přeběhl na druhou stranu. Tehdy se spekuloval, že to byl dvojitý agent, který byl uplacený Západem a on to tedy jako potom zveřejnil. Ano. Ale podívejte se na případ, pane Bašto, Novičoku a Skřípalový. Novičok, pokud já jsem si sehnal ty informace tehdy, tak to je jed, který je naprosto smrtelný během několika vteřin. Jak je možné, že anglické zdravotnictví, které všeobecně v Evropě patří k nejslabším, takže tento... Což se ukázalo právě při té pandemii. Ano, ano, ano. Takže zázračně zachránili ty Skřípalovi, nebo Skřípalovi, že jo. To taky všechno smrdělo jenom humbukem. A ne, tak tam bylo, na celé té historce bylo ještě nejlepší to, že pak ti údajní ruští agenti hodili tu lahvičku s tím Novičokem do odpadního koše. Ten odpadní koš nikdo 3 měsíce nevysypal. Pak to tam našli nějaký pár bezdomovců a protože si mysleli, že bylo to v lahvičce od parfému,
tak ho zkoušeli parfém a jeden z té dvojice zemřel. Já už si takhle nepamatuju. Pamatuju si jenom ale tu historku s tím, že se teda v parku nevysypal odpadkový koš tři měsíce. No. Takže jako ano, divoké historky, jak ze strany tajných služeb, tak ze strany novinářů se samozřejmě objevujou, ale tady je jako v tomhle případě toho respektu a Kondry je opravdu zajímavé to, že to trestní oznámení ku podivu podala Bezpečnostní informační služba. Takže to potvrdil to mluvčí kontrarozvědky Ladislav Štícha, že vzhledem k tomu, že v minulých dnech došlo k úniku části klasifikovaných informací, což negativně ovlivnilo naši práci, podali jsme trestní oznámení. Z dosavadního šetření vyplývá, že k nezákonnému prozrazení utajovaných skutečností došlo mimo BIS. Takže jako je to... Takže ano, jsou zatím, je to průšvih tajných služeb, ale našich. Našich, za prvé, za druhý, já si neumím představit, takhle to řeknu logicky, o tom, jestli to je, kdyby to byla pravda, vezměme teďka, že to pravda je s tím člověkem a s tím Ricinem. O tom, že tam sem jede ten člověk, tak to by mohla naše tajná služba zjistit, protože dostávají informace z letiště. O tom, že to je člověk z Ruska, to vidí podle směru letadla, to je vidět na radaru, odvezli si ho do ruské ambasády. Ale odkud mohli vědět, co v tom kufříku je? Ano. Buď by to muselo být ze stran ruské ambasády, někdo by to musel prásknout, nebo ze stran ruské tajné služby. Nikdo, anebo by to musel prásknout samotný ten člověk. Nikdo další o tom přece nevěděl. No. Tak. Ne, jako to samo o sobě je absurdní a jak říkám, jako každý, kdo do toho takhle aktivně vstoupil, tak se především zesměšnil. No právě proto mě zaráží to trestní oznámení té BIS, jestli to není kouřová clona, víte, jsem si říkal taky. Protože no. mimo BIS, tak to je jenom i ta druhá strana, nikdo jiný to být nemohl. Tam je samozřejmě otázka, kdo to se samozřejmě nevyšetří. Ne. Ale BIS to dělá proto, aby jako dokázali, že to nebyli oni, ano. Takže to se pravděpodobně vyšetří, což bych tak podle těchto kroků bych to typoval na to, že tam nebylo něco Ricinu, že tam možná bylo akorát o příletu toho člověka, a ten Ricin pak už někdo tvořivě do toho přidal, buď ten, kdo informoval pana redaktora Kundru, anebo pan redaktor Kundra samotný. No a takže se nevyšetří, kdo to byl, ale prokáže se, že to nebyla BISka. To je takové dobré řešení, ale ta ostuda té BISce zůstane už na věky. Přesně tak. A to ještě pan Koudelka by rád byl generálem. Ještě, že pan prezident Zeman ho nemá rád. No, tak jako po tomhle by jako na nějaké povýšení měl zapomenout. Tady by spíše bylo na místě něco úplně jiného. Výměna, ano, odchod. Pane Bašto, současný svět mě připomíná klasika Williama Shakespeara, který z ústy svého hrdiny nebo hlavní postavy Hamleta tvrdí, že
svět vymknutý z kloubů šílí. Já si tak doba připad... vymknutá z kloubů šílí, ono záleží na tom, kdo to překládal. Ano, máte pravdu, je to tak, ale já to chtěl vzít na současný svět. Za no, prvé. Tak doba je taková je, v tom ano, světě. Doba v tom světě. A, takže, ale žijeme jako náhle v situaci, kterou si ještě před 3 měsíci nikdo nedokázal ani zdaleka představit. Já teď nemám na mysli tu pandemii, ta je příšerná, protože nosit ty roušky v tomto teplu, to je něco hrozného, ale já jsem se nikdy netušil za celý svůj dlouhý život, že se dožiju toho, že se tak vehementně a masivně budou zkreslovat výsledky druhé světové války. Že se na jedné straně od roku 80 tam byla socha na v Dejvících maršála Koněva jako osvoboditele Prahy, on byl hlavním velitelem toho ukrajinského frontu. Jinak jsem přijel Ljušenko a Rybálko. Nikomu to nevadilo. 30 let po změně režimu to nikomu nevadilo. Teď se na tom chtěl někdo zviditelnit. A aby toho nebylo málo, tak ten hulvát, a já to musím říct idiot, protože to rozumný člověk by neudělal, tak on nechal udělat ten památník pro Vlasovců a navíc pane Bašto, ten neznámý umělec a všeobecně po internetu lítá, že to byl ten černý, který namaloval ten tank na Smíchově na růžovo, tak tam udělal plastiku, kde nahoru dal malý ruský tank T-34 a přikryl ho nacistickou vojenskou přílbou. Ano. Já se zeptám vás, není to propagace nacismu? No tak podle mého názoru je, že jo. Protože navíc ještě, když se podíváte na historické souvislosti, těch, které se týkají těch Vlasovců, tak ten pomník je mimo jiné také určen bývalým nebo příslušníkům SS, jako válečným zločincům, protože část těch Vlasovců, kteří právě pak byli v té Praze, tak část těch Vlasovců potlačovala varšavské povstání a dělali to takovým způsobem, že to vyděsilo i Němce a jejich velitele a nějaký jeho pobočníky. Němci sami za to popravili, takže ti lidé byli, těm se postavil pomník. A pak je ještě docela zajímavá postava ten generál Buňačenko, který měl ten svůj štáb právě v Řeporyích, a na kterého se odvolávají, že to není pomník Vlasova, ale že je to pomník teda vlastně Buňačenka a jeho lidi. No tak Buňačenko, když byl ještě plukovník v roce 44, tak při vylodění v Normandii dal dohromady pluk jako východních dobrovolníků. A u Saint-Lô tam bojoval 6 neděl proti americké armádě. Způsobil jim tam nejtěžší ztráty, které při tom vylodění v Normandii americká armáda měla. A zdržel ten nástup o 6 neděl. To byl také jeden z důvodů, proč ho Američané bez jakýchkoliv skrupulí vydali Sovětům. Takže když to můžeme shrnout, tak ano, je tam pomník lidem, kteří pomohli pražskému povstání, ale předtím byli válečnými zločinci, nebojovali proti Stalinovi, protože až do
března 1945, tak jejich úkolem bylo terorizovat civilní obyvatelstvo v Rusku, Bělorusku, na Ukrajině a v Polsku a v Československu. A dokonce je tam, je to pomník hrdinovi bojů proti druhé frontě, proti našim spojencům, americkým spojencům. No tak jako, čili tento pomník postavili lidé, kteří se zcela ideologicky, zcela jednoznačně jako já bych tak řekl, že začali, vyznávají prostě stejný názor, jako kdyby byli příslušníky Hitlerovy velkoněmecké říše. To je, je to prostě pomník nacistům. No ano, ale mě spíš zajímá, je to bezesporu, ještě tam symbolika. Ona politika je o symbolech. A jestliže tam je malej ruský tančík, T-34 a veliká německá helma mu sedí na hřbetě, tak to evokuje každého, kdo to, já to viděl teda jenom na fotkách na internetu, ano. Protože mě by nenapadlo, abych se na to jel podívat do Řepory, když nejsou od nás daleko, tak to evokuje nadřazenost nacismu nad těmi ruskými nebo sovětskými vítězi druhé světové války. Pane Bašto, jak je možné, že ještě policie nekoná, že ještě státní zástupci nekonají, že naši politici, kteří by měli být českými politiky, nestrannými a pročeskými, proč mlčí a proč se už dávno tento člověk neocitl před soudním tribunálem za propagaci nacismu, které máme ukotveno v našem právním řádu. No tak jako tady se vracíme zpátky k tomu, o čem jsme si povídali před chvílí. Prostě máme takovou třídní justici, že jo? Která některé a některým toleruje všechno, jiným nic. Ano, vemte si jenom tady před časem jakýsi řidič namaloval Tykadýlka ODS kandidátům a už tam bylo vidět, jak ta justice funguje, protože tam tam byl jeden ten otykadlovaný, byl, jak on se jmenoval, ten Langer, ale soudila toho Smetanu, soudila manželka Langera, no tak to je podjatost jako hrom, to je neskutečný. Jo, takže tam už to bylo vidět, kam jde ta justice. Ale takhle, co je na tom nejhrůznější? Ano, někdo je beztrestný, někdo je trestaný za kravinu, to tady už bylo. To tady už bylo několikrát. Ale co mě zaráží, že proti tomu neprotestují ti lidé v těch Řeporích. Já kdybych byl občanem Řepory, tak budu demonstrovat proti a budu zastupitele bombardovat na každé schůzi, aby takového člověka odvolali z funkce starosty. Co je to za lidi, se ptám, pane Bašto? No tak jsou asi jako nomen omen, no, jsou z Řepory. Ano, z Řepory. Další věc, která mě vadí, jak se teď mám na mysli pana primátora Hřiba. Já jsem jenom jako před nějakou dobou jsem psal komentář a říkal jsem si, že Řeporie by se mohly přejmenovat na Náckov. Ano, já jsem to čet, na Náckov, ano. Co říkáte na pana primátora Hřiba, který prohlásil, že sovětská armáda, byly to teda Rybalkovi tanky, ale Ljušenkovi, neosvobodila Prahu, že už přijeli do Prahy, která byla osvobozená zásluhou pražského povstání, všechna čest pražskému povstání a hrdinům, kteří tam položili život. Ale ten člověk nezná snad fakta. Ale tam, jako víte, od téhle nové mladé generace politiků nečekejte, že by něco věděli.
Oni mají jenom pevné ideologické přesvědčení. To je rozdíl mezi těmi svazáky z té poválečné generace, kteří to vzdělání neměli, takže věřili ideologii, ale záhy zjistili, že všechno je jinak, že jo, a skončilo to 68. rokem. Tihle mají vzdělání, ale jako jsou ideologičtější než ti, kteří byli po roce 48. A jako lidé, jako je pan primátor Hřib a ti další kolem něj, tak ti prostě mají takový pocit, že to, že protože mají ten správný náhled na svět a jako věří v tu ideu toho pokroku, tak jako co jim někdo řekne nebo co si vymyslej, tak je pravda, zatěžovat se nějakými fakty nebo dokonce se učit historii, jako proč, že jo. On je primátorem, takže se může rozhodnout, že je to takhle. Ano, tečka. Jako, přesně, jo, já mám takový pocit, že možná, že je dobře, že se takhle pomalu, ale jistě odkopávají, ukazujou, co je, no tak jako máte, a týká se to i občanů Prahy, mezi které tedy taky patřím. Víte, najednou tam máte primátora, který nemá, opravdu nemá rád třeba motoristy, že jo, auta, takže vymýšlí naprostý šílenosti, jak prostě všem motoristům zkomplikovat život, že jo, jak udělat ten nový zelený úděl a tak dál, no. Jinak, pane Bašto, s tím vzděláním současné generace, já bych s tím trošku šetřil, protože podívejte se, já jsem se bavil opravdu se vzdělanými lidmi, kteří tvrdí, a je to všeobecně známo, protože se to píš psalo, že současní vysokoškoláci mají znalosti středoškoláků, kteří chodili do školy na to gymnázium, na tu střední školu, tak chodili v letech, já nevím, 60-70, a současní středoškoláci nemají ani tolik znalostí, kolik ta generace, předešlý generace, měla na základní škole v 9., 8., 9. třídě. A dokládám to tím, že předseda klubu, poslaneckého klubu Pirátů, pan Michálek, s vážnou tváří, a je má jaký tituly, má já nevím co, tak s vážnou tváří prohlásil, že už prezident Masaryk byl proti kontrole internetu. A největší tragédie byla, že ta moderátorka, která tam seděla naproti, ani nehnula brvou a normálně se bavili dál. Tak co říkáte tomuhle tomu? Já tohle zdám. To tady prostě vidíte, že ta ideologie a to ideologické myšlení deformuje politiku. Ano. Jo, to je jako jistým způsobem, jako by se Česká republika vrátila někam do toho roku 1950. Přesně. Tenkrát byly takovéhle excesy možný. Jo, a tenkrát byl ten obrovský rozdíl ve vzdělanosti té starší generace a té generace, která nastupovala. Byly takové ty akce toho typu Mládež řídí Brno, že jo, a spoustu dalších. Já mám takový pocit, že prostě v těch
při výuce historie jsme tohle zanedbali, protože kdyby se o tomhle trochu víc mluvilo, ukazovalo by se na to, jaké nesmysly tenkrát ve jménu tedy pokroku probíhaly, tak možná, že teď by lidi jako Hřib to neměli tak jednoduché. Já teda doufám, už na závěr naší první hodinky povídání, že lidé mají rozum. Národ, že má rozum, že má oči, uši, mozek. A to se projevilo právě teď v té pandemii. Že... Ano, přesně tak. Ale už předtím u dvou voleb prezidenta republiky přímých. No. Takže teď, až budou krajské volby a příští rok ty parlamentní, takže tyto politiky, kteří nevědí vůbec nic, takže tyto politiky už volit nebudou. Aspoň já to doufám a doufám, že se toho dožiju. No, jako ano, uvidíme, co udělá zase masáž televizi, že ano, v české ano. Televizi. No, tak. Ale budeme doufat, že právě to počínání opozice a to, jakým způsobem fungovala během pandemie právě česká televize, tak jako silně schodilo její kredit, takže jako dopadnou jako ta biska, budou k smíchu. Kéž by. Pane Bašto, dáme si teď čtvrthodinky přestávku, pustíme tam nějakou písničku a zůstaňte připojen. Jo. Já si jenom to stáhnu tady. A vy, vážení přátelé, ve čtvrt na devět budete moci pokládat panu Baštovi otázky. A upozorňuji na telefon, samozřejmě známé číslo do studia Beta 731 720 756, ale protože už během první hodinky povídání sem přišlo neskutečné množství dotazů, tak eventuálně budu brát jednu SMSku a jeden telefonát, tak to prosím, nechápejte, že chci být spravedlivý. Tak, pane Bašto, ve čtvrt na devět se budu zase těšit na slyšenou, ano? Jo, fajn, dobrý, díky. Zatím naschle. Zatím naschle. Máme po přestávce a já volám pana Jaroslava Baštu, slyšíme se? Slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Protože máme, pane Bašto, hodně otázek, tak opravdu hrozně moc, tak hned jdeme na otázky. Ano. Zlodějskou dohodu o těžbě řecké ropy a plynu podepsal s Erdoganem samozvaný premiér Libie Sarraz. Smlouvu přiveze do Tripolisu turecký velvyslanec. Vrtné lodě bude u Kréty střežit bojová flotila tureckého námořnictva. Není to nebezpečný precedens v rámci NATO? Zpráva je od Ivana Davida. Zdraví Petr. Než pan Baša odpoví, tak já jenom chci upozornit, že příští týden budu mít pořad s europoslancem Ivanem Davidem a převážnou část budeme věnovat právě Turecku, turecko-řeckému konfliktu. Tak pane Bašta, prosím. Tak já bych řekl, že ten problém je tam daleko hlubší a netýká se jenom Libie, týká se dokonce řeckých ostrovů, které jsou u tureckého pobřeží, třeba Rodos, Kos a další, na které Erdogan činí nárok. Takže jako samozřejmě, že tam hrozí konflikt. A je tedy otázka, jak to bude vážné, protože tam se zcela evidentně setkává zase agresivita tureckého prezidenta se zbabilostí Bruselu. Ano. A na jedné straně a na druhé straně v podstatě, jestli jsem dobře chápal některé kroky Spojených států, tak Spojené státy v tomto případě budou podporovat
Turecko, nikoli v Řecko. Ano, přesně tak. Takže je to krok, který bychom měli vyhodnotit jako krok protievropský obecně. Ano. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Souhlasíte s názorem, že pokud nebude mít Vlastenecká fronta pozitivní obraz v médiích, tak šance na úspěch jsou mizivé? A ještě jeden postřeh, že lidé opravdu přestávají věřit České televizi a tak dále, ale bohužel přešli na internetové portály, jako jsou Novinky, Lidovky a tak dále. Ptá se Michal z Brna. Tak, pane Bašta. Já bych řekl, že samozřejmě ta role médií je velice významná a dokáže ovlivňovat volby. Ale když na druhou stranu, už to zmínil pan moderátor, dvakrát média dělala, co mohla, a stejně byl zvolen Miloš Zeman. Takže je třeba tu se angažovat v alternativě. Třeba jako by teď těma dotazama na nás. Ano, a já tady dodám ještě jednu věc. Kdysi za druhé světové války ve Francii vznikla Liga odporu, Magisté. A protože nemohli si dávat inzeráty v novinách a tady ty komunikační elektronická média nebyla, telefonu se báli, tak se tam všeobecně po celé Francii, začalo to v Paříži, začali dělat tichou poštu. Každý člověk každému svému známému říkal informace, které měl šířit dál. A protože se média jsou v rukách Sereše, Bakaly a dalších těchto zrůd, které chtějí zničit suverenitu a vůbec český národ, tak nám nezbývá nic jiného, protože se do těch médií ta alternativa nebo ty opoziční strany, správné opoziční strany, teď nemyslím demoblok, nedostanou. Tak upozorňovat tou šeptandou, tou tichou poštou na média, internetová média, elektronická, která říkají pravdu. To je jediná možnost, jak čelit ČT. A vzpomeňuje na volbu prezidenta Trumpa, tam alternativní televize v podstatě ovlivnila mínění Američanů, kteří se naučili tu alternativní televizi a rádia poslouchat, a vyhrál Trump. Je to všechno jenom na lidech. Je to tak, pane Bašto? Je to tak, a konec konců vzpomeňte si, jak kolem prezidentské volby běsněli různí ti elfové a další, mm-hmm. a vykládali o řetězových mailech a o těch zlých důchodcích, co si posílají řetězové maily a podobně. Já bych řekl, že přesně tady do toho zasáhl právě koronavirus, protože ještě nikdy mě nepřicházelo tolik mailů, případně telefonátů od mých známých spolužáků a dalších lidí kvůli třeba mým komentářům, protože lidi najednou začali vnímat, že ta televize, která si vzala za úkol za prvé strašit lidi a za druhé pomlouvat vládu, tak to došlo téměř všem. Ano, já mám telefonát a doufám, že se uslyšíme. Dobrý večer, Pepo, slyšíme se? Tak momentiček, asi se neslyšíme, já to zkusím. Tak slyšíme se teď? Neslyšíme se, tak to ještě jednou zkusím takhle, protože oni ty telefony nám tady zlobějí. Tak slyšíme se? Neslyšíme se. Neslyšíme se, tak to nedá se nic dělat. Telefony mi nefungují. Tak musíme jenom SMSky. Telefony mi nějak stávkujou. Teď se to tam... Tak další. Dobrý večer oběma. Mám jen otázku. Co říká pan Bašta
na výrok starosty Řeporyjí Novotného v pořadu Aréna na Soukupově TV Barrandov. Když někdo řekl, že pan generál, když několikrát řekl, že pan generál Koněv byl z Růda a podobně. Jak já zkusím ještě jednou ten telefonát, jestli to... Tak, teď slyšíme se? Já neslyším. Neslyším. Nefunguje. Tak prosím vás, nevolejte, telefon mi nefunguje. Včera to fungovalo, dneska to nefunguje, já nevím, co to je. Takže, zopakuji, že pan generál Koděv byl z Růda a podobně. To muselo zvednout ze židle i pana Putina, který to asi jen tak nenechá a Novotného asi život moc nebaví. Navíc tento zastupitel, to není Praha 6, to je Praha Řeporyje, dělá ostudu celé České republice. Děkuji za odpověď, Libor Solomouce. Tak, pane Bašto, co říkáte na to, jak se choval? Já jsem to teda neviděl, ale já četl jsem o to, jak se choval pan Novotný. A co na to ano, říkáte? Tak já jsem se díval na to, jak se choval pan Novotný v ruské televizi. A jako, když si vezmete, že pak prohlásil, že tedy ruského ministra zahraničních věcí pana Lavrova pověsí a že se ještě nerozhodl, co udělá s ruským prezidentem Putinem, no tak jako co od toho člověka můžete ještě dalšího čekat. On je notorický provokatér, dělá to proto, aby se zviditelnil, protože jako chce ukázat, že ODS bude ta správná pravicová strana. No, tak, jako, tak ať se snaží. Ano, on už taky prohlásil, já se ptám, co tomu říkáte, pane Bašto, že bude kandidovat do poslanecké sněmovny a že bude zvolen. Takhle to prohlásil. Tak jako dobře. Je to velmi podobná situace, jaká byla kdysi, tuším, že to byl Caligula, který do římského senátu nechal zvolit svého hřebce. Incitáta, ano. Ano. Takže. Ano, incitát. Takže jako budeme mít obdobu. Já bych akorát řekl, že to bude jiné zvíře, méně ušlechtilé a bude mu něco chybět, například moudí. Že? Ano. No. Zdravím a velesklon. Pánové, tak zcela po chlapsku. Opět dnes řešíme tři potraty, kterým vše prochází. Tož to se nikdo nenajde, kdo jim dá pořádně přes držku. Tři chcípáky budeme řešit tak dlouho. Na vojně by dostal deku, neposlechl, dostal druhou a říkám vám, že na třetí už nikdy nedošlo. Střískali jsme ho do krve, přijeli kontráši a nic nevyšetřili a my s úsměvem na tváři byli spokojeni. Věřte, že to na ně jedině platí. 100%. Díky krve přísedník Honza Skralupa. Omlouvá se za slovo střískat. O, dobře, ale v politice to nejde, no. Nejde, ano. Takhle, já se domnívám, že pan, oni to všichni tři dělají proto, aby se zviditelnili. A protože jim jde na ruku celý mainstream, tak proto oni dostávají stále víc a víc odvahy, že jsou beztrestní. Kdyby se na ně přestalo reagovat, má krvopřísedník pravdu, tak by je to moc nebavilo, ale krvopřísedníku Honzovi Skralup musím říct jednu věc. Ani jeden z těchto tří pánů Svobodné rádio neposlouchá. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer. Děkuji za zajímavé a poučné povídání. Něco mi však uniklo. Kdy prosím byla obnovena letecká doprava na Ruzyni? Zatím vím jen o vyhození 400 zaměstnanců. Děkuji, Bára. Ona, ta zpráva, o které se mluvilo, na kterou se vlastně odvolává ten Kundra, tak byla z března
nikoli. Oni to sice publikovali, tuším, 26. dubna, ano. Ale ten přílet se měl odehrát 3 neděle předtím. Takže ne, tak buď teda březen, nebo začátek dubna. Ale ne, jako v době, kdy ještě něco lítalo. Jasně. A já se ale domnívám, že, a to nevím právě, to se vás ptám, i v době toho zákazu snad diplomatická letadla lítat můžou nebo taky nemůžou? Nejsou diplomatická letadla, nejsou. To by musely být letadla nějaký státní, nějakou oficiální návštěvu, které se v době karantény nekonají. Takže, tohle to byla... Takže to musela být, a to bylo nějaký v té zprávě, že to byla teda linka. Ano. A mám pocit, že to kdysi komentovalo i ministerstvo zahraničních věcí, že snad ten člověk, o kterého se jednalo, který je takhle označován, tak je diplomat, který normálně v Praze působí už delší dobu. Takže je to prostě celý postaven na tom, že tam bude kombinace toho, že někdo přiletěl a pak si k tomu někdo vymyslel, že měl kufřík a v kufříku ricin. Pane Bašto, další dotaz. Dobrý večer, pánové, výborný pořad. Doufám, že pan Kundra použije svou výplatu na pemprsky těch 3 chlapů z Prahy. Otázka. Jak nás vnímají cizí diplomaté při té válce se symboly a historií? Děkuji, Vojta. No, tak já bych řekl, že jako málo kdo si toho všímá, a když si toho někdo všímá, tak to bude ten, kdo nás aspoň trochu zná, a těm jenom potvrzujeme, co si mysleli vždycky, že je tady Absurdistán. Já si to ostatně myslím taky. Další dotaz. Velice stručný. Pane Bašto, jak vy jako diplomat vidíte situaci s neustálým provokováním Ruské federace? Nemůže se stát nakonec, že se Putin naštve a zavře nám kohoutek ropy a plynu? Ptá se posluchač Jiří. Tohle se nestane, ale je docela možné, že až budeme jednat o dalších dodávkách do budoucna, tak můžeme mít jako problém, abychom se dohodli. To je vždycky prostě jako vždycky je tam nějaká možnost, jak té druhé straně nevyhovět. Konec konců všimněte si, jakým způsobem mezi sebou jedná Ukrajina a Ruská federace. A právě tihle politici, nejenom ti komunální, ale také pan ministr Petříček, dělají, co mohou, aby nás posunuli někam na ten východ, na tu Ukrajinu. A tady ta nenávist k té Ruské federaci a k Číně, tak je příkrem rozporu například s francouzským prezidentem Macronem, který je společně s Angelou Merkelovou největším prosazovatelem, já tomu říkám, 4. německá říše za podpory Francie. Ale když byl na návštěvě v Rusku, tak byl velice uctivý, a když byl na návštěvě v Číně, tak chodil před Xi Jinpingem v předkolonu, protože potřeboval domluvit zakázku na 300 Airbusů. A nevím, jak to teda dopadlo, ale hlavně se tam jednalo o velké zakázky. Protože jak Macron ví, jak Ruská federace, tak Čína jsou obrovské trhy. Čína je dneska nejsilnější ekonomika světa, tak se chce pro Francii vyjednat co nejlepší podmínky. Pane Bašto, nedělají ti to 3 a další jako Kalousek s Tibetem a já nevím, Kubera nebo Štík s Tajvanem,
nedělají tihleti v podstatě České republice medvědí službu? Ale oni nedělají medvědí službu České republice. Oni naopak dělají velmi dobrou službu jiným zemím, případně některým nadnárodním monopolům, protože ta hra je o tom, aby české firmy nemohly napřímo obchodovat ani s Ruskem, ani s Čínou. Abychom to museli dělat přes Německo. Hmm. O ničem jiném to není. Ano, takže jako kromě té poněkud pirátské pubertální zastydlé ideologie, tak jsou tam ekonomické zájmy, které jako jsou převážně německé. Tak a přesně o tom píše další posluchač s jménem Jiří, to je náhoda, ale podle čísla to je jiný. Dobrý večer. Česká republika je kolonie Německa a USA. Tudíž všechno politické dění u nás je ve prospěch těchto kolonizačních sil a proti ruskému světu. Proto je možné, aby všichni lokajové, kteří dnes a denně porušují všechny možné zákony, nebyli dokonce ani obviněni. Ti klauni, co štěkají v médiích, jsou důkazem neschopnosti naší vlády dělat vlastní politiku, protože v normálním státě by tyto osoby byly politicky odstraněny, píše posluchač Jiří 2. Tak pane Bašto, co? Já jako jsem to, na tu otázku jsem odpověděl dříve, než jste ji položil. Protože ano, je to tak. Prostě jako jsme kolonií a stali jsme se jí poměrně rychle a celé to dění, které je právě ve vztahu k Číně, víc ještě než k Ruské federaci, tak je o tom, abychom nemohli, jako každá kolonie, takže nemohli obchodovat a jednat napřímo. Teď to byl jeden z důvodů, proč docházelo ke snahám těch kolonií se odtrhnout od té mateřské země. No my jsme ještě v té fázi, kdy nás jako kolonizovali ekonomicky a teď nám budou chtít, jak se to v kolonii dělá, vnucovat obyvatele, které nechtějí. Což budou ti, kteří k něm přišli na pozvání Angely Merkelové. Proto ten šílen tlak neustále, že teda dostaneme nějaké, že máme být solidární a že máme převzít ty hosty, které si pozvala paní kancléřka. Ano, my jsme se stali tou kolonií a ještě jsme tomu tleskali. To je tragédie. Další dotaz. Jo, a ještě podotázka ode mě, pane Vašto. Jak vy hodnotíte premiéra Babiše, který má neskutečnou, podle mého názoru, až nepřiměřenou popularitu, což potvrzují všechny výzkumy veřejného mínění, když všichni přeci vědí, že něco jiného pan Babiš říká pro českého posluchače nebo diváka v televizi, a jinak se chovají jeho lidé, viz paní Jourová v Evropské komisi a europoslanci za ANO. Tam přeci všichni vystupují v protičeském tónu, všichni. Tam jsou jediní dva poslanci, kteří bojují za české zájmy, a to je Ivan Davita a generál Hynek Blaško. A čas od času se vzepne i Kateřina Konečná, ale ta je ve frakci, která GUE/NGL, která podporuje, řekl bych, tu jednotnou Evropu, jeden superstát. Takže v podstatě se dá říct, že máme jenom dva opravdu národovecké poslance. Pane Bašto, co vy na to říkáte? Ale tak zase na druhou stranu pan premiér Andrej Babiš hraje poměrně samostatnou hru i proti
Evropské komisi. Všimněte si, jak na něj neustále útočí nejenom náš demoblok, ale částečně i Brusel. Ano, ano. Protože prostě není loutka. A nebo není taková loutka, jakou by oni potřebovali. A s tím nic nenaděláme, zatím nikoho jiného lepšího nemáme, tak tady bych řekl, že v průběhu těch posledních měsíců navíc ještě prokázal, že jako v krizi to byl člověk na svém místě, jako většina vlády. Já bych řekl, jo, že... To je dobré si také občas jako zopakovat. Já bych jenom řekl, že Andrej Babiš je neposlušná loutka. No, tak. Ano. Ano. Tak další dotaz. Dobrý večer. Koněva odstranili s odůvodněním, že se podílel na potlačování povstání Maďarsku. To jim vadí. Ale nacistická minulost Vlasovců jim nevadí. Nezaznamenal jsem, že by se někdo na vysvětlení tohoto dvojího metru strůjců těchto hanebností dotázal. Ať přemýšlím, jak chci, nenapadá mě, jak by se s tímto antagonismem dokázali vypořádat. Co si o tom myslíte? Hodně zdraví a sil přeje Vicky. Tak tam je to úplně jednoduché, že jo, ti, kteří postavili ten pomník, tak ti, kteří ten pomník demontují, jsou v podstatě stoupenci velkoněmecké Hitlerovy říše. Jinak to nemůžete rozlušit. Je to tak? A co se týče toho Maďarska, tak zaprvé to je vyložená lež, že tam, protože v Maďarsku byla občanská válka, kde se houfně na obou stranách věšeli, a byla to občanská válka mezi příznivci Hortyho, někdejšího, a komunistů, a navzájem se věšeli na lucerny a bylo tam spoustu mrtvých. A legitimní a legálně zvolená vláda Maďarska tehdy požádala oficiálně Sovětský svaz o pomoc. Takže on, když tam přijel, tak on už žádné zrůdnosti dělat nemusel, ti vojáci, protože oni jenom likvidovali ty zbouřence nebo válčící strany, kteří se do nich, nebo které ty strany se do nich pustili, tedy do těch Rusů. Takže tohle to je v podstatě jenom jakási obezlička. Není to tak, pane Bašto? Samozřejmě, že to takhle je, a já bych jenom tady ještě připomněl, na co se poněkud zapomíná, že jako při těch námitkách, které proti Koněvovi měli na Praze 6, tak ozdobili jeho sochu vysvětlujícíma cedulema, které teď také z toho pomníku demontovali. Takže jako to prostě, víte co, ta argumentace, která zaznívá z té Prahy 6, tak je argumentace lidí, kteří jako jim nevadil, jim je úplně jedno, co Koněv dělal. Oni ho vzali jako symbol, kterým mohou v 75. výročí skončení druhé světové války, tak jako mohou otáčet ten pohled na dějiny a jako tak hold, jako když se mění náhled na dějiny, tak jedny sochy se bourají a jiné se stavějí. No, tak se bourají sochy osvoboditelů a staví se sochy těm, kteří tu válku prohráli. Ano, a který nám ale, tady... my jsme jako Československo patřili k vítězům války, ne k poraženým. Ano, a ještě jako navíc. Německo, ještě... hitlerovské Německo. Ještě navíc, pane Bašto, za doby okupace bylo zabito nebo zemřelo na útrapy a mučení 360 tisíc českých lidí.
československých občanů. Tak, abychom byli přesní československých, ano. A jinak, co se týče toho, abychom se, nebo že by se měli ti lidé postavit, ti tři, nebo takové ti, co to prosazují, tyhle názory, řekl bych pro německé, tak prosím vás, těm můžete říkat horem, dolem, co chcete. To jsou takový zabedněnci tito lidé, a nemyslím jenom ty tři, ale všichni ti jejich příznivci, sluníčkáři, Havlérka, kterým můžete říkat, co chcete, ale oni tomu stejně nebudou věřit a budou si pořád mlít to své, co mají naučené, co mají nařízené. Takže takhle to je. Ano. A navíc, jako co chcete od lidí, kteří o historii nevědí vůbec nic? Takže tady mi někdo píše. A jo, Jiří Neuberg. Pane Kapal, prosím vás, nemám potřebu hájit Piráty, ale vyjádření Piráta z TKM a VVV byla nadsázka na různé pseudocitáty na Facebooku. Již jsem vám to říkal. Pokud vás ale zajímá skutečně katastrofální stav profesorů na VŠ, více video na YouTube Jáma Pekel Dana Vávry, dva spolupráce s filmovou fakultou lží, diletantství a chuti na žalobu. Krásný večer. Pane Neuberku, ale já jsem to sledoval, několikrát jsem si to pustil. On to nemyslel jako nadsázku, on to myslel vážně. Protože teprve potom, když ho na to upozorňovali, v tisku vysvětloval, že to myslel jako nadsázku. Ale když se říká nadsázka, tak poslouchejte intonaci hlasu, koukejte se na nonverbální projev toho člověka a poznáte, že to nadsázka je. Michálek to myslel vážně. To mě nikdo nevymluví, já jsem si to pustil několikrát. Pane Bašto, co si vymyslíte? Já jsem jenom o tom čet, já jsem ho u toho neviděl a s ohledem na některé další výroky, třeba pana primátora Hřiba, tak věřím, že Piráti v tomhle jako jsou schopni skutečně všeho. Ano, jsou skutečně všeho, když jsem viděl, jakou Pirátku máme v Evropském parlamentu. Tak je to něco příšerného. Tady se mi snaží někdo dovolat, tak prosím vás, nevolejte, telefony mi nejdou. Já jsem zjistil tady, že mi praskl nějaký drát, budu to muset nechat opravit. Tak další dotaz. Zdravím do studia. Včera jsem poslouchal Arénu na Barrandově, kde vystoupili pan Hřiv, Pavel Novotný na jedné straně a proti ním pan Foldina s panem Luzarem. Na dotaz pana Soukupa uvedli Novotný s Hřibem, že o ochranku nežádali, ale byla jim přidělena. Jak si to mám vysvětlit, když politikům je běžně vyhrožováno i smrtí a ochranku nedostanou? To mají tito pánové nějaká privilegia nebo zpravodajská služba vyhodnotila situaci jako nebezpečnou pro tyto tři osoby? Vždyť si to zavinili sami. Můžete ještě okomentovat skandální vystoupení Novotného, pokud jste náhodou tento pořad sledovali? Moc děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, Hana z Jižních Čech. Tak já jsem ten pořad neviděl, já vysílám. Já taky ne, takže ale jak říkám, já se na některé lidi prostě odmítám koukat, aby se mi neudělalo zle. Ano. A jinak to jsou lidi, pane Bašto, kterým můžete říkat tisíckrát, když si vemou do hlavy, že v pravé poledne je tma, taky můžete sníst tisíc důkazů, že tomu tak není a oni pořád si pomelou tu svoji tmu. Tak jako mám pocit, že na tohle téma by bylo dobré si popovídat s Ivanem Davidem, který je psychiatr, který vám vysvětlí medicínskou stránku počínání podobných lidí. Bude tady Ivan David, tady bude příští týden, tak se o tom určitě budu taky bavit. Tak další dotaz. Pane Bašto, proč si myslíte, že se předseda ODS Fiala ještě nedistancoval od Novotného? Co pak nechápe, že mu Novotný dělá medvědí službu? Ptá se Karel z Brna.
Tak víte, jestliže někdo začínal v panevropě a má velmi vřelý vztah nejenom k Německu, ale také k sudetoněmeckým organizacím, tak proč by se distancoval od někoho, kdo jako první v České republice postavil pomník SS-ákům. Ta jako bych řekl, že tam je to takové podvědomé splynutí duší. On, pan Fiala, dokonce panu Novotnému fandí, protože tam za ním přijel do Řepory, nechal se tam vyfotit a byl s ním celku spokojený. Já jsem jenom zvědavý, jestli skutečně tento člověk, kterému já osobně nerozumím, když mě to on mluví. Pane Pašto, já jsem viděl na videu, na internetu, nějaké vystoupení tohoto člověka Novotného a víte, že tam museli dát, aby bylo vůbec vědět, co povídá, titulky, protože mu naprosto není dorozumět, jak drmolí. Slyšel z toho někdy mluvit? Neslyšel, jako jenom jsem to četl, co říká. Vlastně co jsem se koukal, bylo to jeho vystoupení pro ruskou televizi a tam jako já nevím, no, tak jako kdyby to bylo absurdní kabaret, tak by to bylo asi takhle správně, ale jinak je to prostě to je mimo veškerý, to je mimo politiku, to je mimo veškerý další umělecký žánr, tam z toho činí jako ta snaha se zviditelnit za každou cenu, provokovat, říkat věci, které budou šokovat. Konec konců je to bulvární novinář. A to už se nikdy nezbaví. Je to tak, a on to bere jako show. Ale čím víc dostane prostoru, tím víc bude drzenčí a bude přitlučovat. Chtělo by to ho ignorovat. Tak další dotaz. Tak jako to je asi jediná možná cesta. Po nějaké době se okouká, protože všichni budou vědět, že řekne i ten největší nesmysl jenom proto, aby mohl šokovat. Ano, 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 přesně. A navíc, když to tak sleduju, tak speciálně v jeho případě je toho tolik, že snad už jedná i česká policie, takže kvůli některým výrokům, výhruškám smrti a podobně, tak začíná jasna dokonce i obviněn, no, jestli se nemýlím. Tak ono je na něj podáno víc trestních oznámení, ale uvidíme, jak to dopadne. Některé se už začaly šetřit. A dokonce už byl odsouzený. On je to jediný starosta, no tak ne jediný, no je jediný starosta, který byl pravomocně soudem odsouzen a nerezignoval na svoji funkci. A zastupitelstvo ho neodvolalo. Takových případů bylo víc, že byl odsouzen starosta, ale pokud to byl chlap slušnej, jinak teda v uvozovkách, tak rezignoval. A jestliže nerezignoval, tak ho zastupitele jako trestně odsouzeného, teda pravomocně odsouzeného, tak ho odvolali. V Praze Prasořeporích trestně, teda soudně, odsouzeného, pravomocně odsouzeného starostu ve funkci nechávají. Nepochopitelné. Ano, tak jako asi se taky chtějí zviditelnit, že jo? Ono to bude nakažlivý. Asi jo. Každopádně ty slušní lidé mají v Řeporích smůlu teďka. Já jsem se bavil úplně náhodou s jedním člověkem a on říkal, když jsme se bavili odkud, on říká, no, ani vám to nechci říct, abyste se mi nesmál nebo mi nenadával, já jsem z Řepory. Já říkám, to je mi vás líto. A on říká, nás je nám taky líto. No.
Takže to vyjadřuje asi všechno. Pane Bašto, domníváte se, nebo souhlasíte, dotaz další, že nejhorším gegem Babiče Novotného je ta kreatura jeho synek. Nevíte, zda proti adoraci vlasovců nejsou protesty třeba z Polska a dalších zemí, kde se účastnili zvěrstev? Díky, Jirka z Pardubic. Já vím, že nebo jsem četl některé reakce ze Slovenska, protože tam jako vlasovci se dopustili zvěrstev na civilním obyvatelstvu, takže se Slováci diví, jak jim tady někdo může stavět pomníky. Poláci si právě pamatujou počínání vlasovců ve Varšavě za doby varšavského povstání, kdy je jako ten hrubý odhad, že asi zavraždili 10 tisíc civilních neozbrojených obyvatel. Takže jako, no, jako je to, no, já bych řekl, že Řeporyje je hold politický bulvár nejhoršího kalibru. Ano, ano. A to, co jste napsal, že by se to mělo přejmenovat na Náckov, tak to je naprosto s tím souhlasím, protože já si nedovedu představit, kdybych byl zastupitelem, že bych proti tomu neřval tak, až by praskali okenní tabul. Tak tady máme poděkování. Pepa ze severu píše, že moc děkuje za pěkný vlastenecký večer a přeje hodně sil, takže Pepo ze severu děkujem, protože říkám, ty telefony odešly. Další dotaz. Srdečně zdravím, pánové, někde jsem zaslechla, že cílem exotů Kolářů je vypovězení smlouvy o přátelství s Ruskou federací, ve které je i zmínka o tom, že ruské firmy se účastní státních zakázek. Neblíží se náhodou termín jednání dostavby Dukovan? Nechtějí se tím zbavit konkurence a přihrát zakázku USA? Hluboce se za ně stydím a i já jsem se omluvila ruské ambasádě. Děkuji za krásný večer, Jana Strutnova. No tak, jako já už jsem mluvil o tom, že jsme kolonií a že účelem toho, aby se naprosto narušily naše vztahy s Čínou a s Ruskou federací, tak je proto, abychom nekonkurovali našim kolonizátorům. A jsme kolonii Německa a částečně Spojených států. Podle toho, o co se zrovna jedná v ekonomice. Já bych jenom připomněl posluchačům, protože pan Bašta to určitě ví, že premiér Nečas vůbec nepadl a jeho vláda proto, že měl nějaké dary dostávat pro svoji budoucí ženu, tu co třela jako kůň nebo jako kobyla, to si nejsem jistý, ta paní Naďová. O to vůbec nešlo, to byla jenom záminka. Šlo o to, že premiér tehdejší Nečas na návštěvě Moskvy se sešel s Vladimírem Putinem a bylo mu předloženo návrh česko-ruského konzorcia v té době trvajícím tendru na výstavbu dalšího bloku jaderné elektrárny Temelín. A tehdy vydal prohlášení premiér Nečas, že nabídka z tohoto rusko-českého konzorcia je mnohem, mnohem výhodnější pro Českou republiku než nabídka konkurenční firmy ze Spojených států Westinghouse. Okamžitě, jak tohle to bylo zveřejněno, tak americká ambasáda rozjela kampaň přes tu Naďovou jako zástupným problémem a padla vláda. Takže, pane Bošto, takhle se dělá politika, že? Ano, ano. Jako konec konců vidíme to těch posledních zhruba
10 let. Přesně tak, ano, přesně tak. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Jaroslavem Baštou. Všechno. Pane Bašto, já vám přeju, ať se vám na té vaší úžasné krajině na chalupě líbí, ať si máte hezké počasí, a jenom si chci úplně na závěr zeptat, jestli pak s manželkou plánujete vyrazit na nějaké ty archeologické výzkumy? No, to samozřejmě vždycky k našemu pobytu na chalupě patří. Takže se pojedeme podívat mimo jiné za kolegama z Plzeňského muzea, kteří mají pár hezkých výzkumů. Půjdeme se podívat na nějaké hradiště a na podobné věci. Koukal jsem, že v kraji se hodně kope, tak se taky podíváme, jestli náhodou někde něco nenašli. No, já vím, že jste našel jedno velmi významný objev čirou náhodou, ale já si myslím, že ono se tvrdí, že náhoda přeje připraveným. Takže třeba zase něco takhle najdete, pane Bašto. Taky. Doufejme, no. Tak jo, díky moc, že jste si nás taky udělal čas. A já si potom dovolím zase za nějaký čas vás vyrušit z vašeho pobytu a zase bychom si tady mohli popovídat. Jo, samozřejmě. Díky moc a přeji dobrou taky noc. Dobrou noc. Vážení přátelé. Naslyšenou. Naslyšenou, ano. A já se s vámi taky loučím, protože předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Zítra, věřím, že se vám budou další pořady líbit, a zítra od 19 hodin tady budu mít jako hosta pana docenta Martina Konvičku, takže to bude další skvělý host. Ostatně, jako jsou všichni naši hosti skvělí. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc a na závěr si pustíme. Ani.